Tak ještě jednou, halo. Slyšíme se. Slyšíme se perfektně, povídejte. Demetrová. Ano, já vás vítám, povídejte. No, měl bych na vás nevšední dotaz. Povídejte. Měl bych toho na srdíčku víc. Poslouchám. Jak bych se mohl s vámi soukromně spojit? To vám nemůžu odpovědět, nezlobte se na mě, musíte si mě nějak najít, jo? Ale jak? Já nevím, nemůžu to říct. No ale přes koho? Já to nemůžu sdělovat, to je reklama, to prostě nejde, rozumíte, nejde, musíte si mě nějak najít. Tak zeptejte se na nějaký dotaz. A nám vypad. Takže jdeme dál.